Na oficiální návštěvu Olomouckého kraje přijel v pondělí 30. října prezident Petr Pavel s manželkou Evou. V regionu se zdržel dva dny. Program zahájila hlava státu na Univerzitě Palackého v Olomouci debatou s tamními studenty. Následně jednala s hejtmanem Radou kraje a předsedy zastupitelských klubů. Druhou část své návštěvy prezident soustředil na sever kraje na Jesenicko, protože právě místům se složitou sociálně-ekonomickou situací chce věnovat více pozornosti. Dvoudenní vizitaci Pavel ukončil debatou s příslušníky velitelství pozemních sil v Olomouci.